Už je to opravdu dlouho od doby, kdy jsem vydával video s názvem Mohl by mudla kouzlit, kdyby měl hůlku? V něm jsem rozebral, proč by nekouzelníkům ani tento magický předmět nestačil k tomu, aby ovládli schopnosti těch, kteří žijí v utajení po celém světě. Často se ale pod videí objevovala otázka, zda by takové osoby byly schopné namíchat kouzelný lektvar. A je to celkem pochopitelné, že se na to ptáte. Proto si tento dotaz probereme v dnešní, poměrně stručné Potrově hodince. Ještě než se pustíme do hlavního tématu, chtěl bych poděkovat všem členům, kteří vytrvale podporují tento kanál pomocí členství. Jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, kteří tento kanál podpořili nějakou finanční částkou pomocí funkce Super díky. Jak nám profesor Snape řekl hned v úvodu své první hodiny, míchání lektvarů se obvykle obejde bez mávání hůlkou. Z této věty tudíž můžeme vycházet a obecně brát lektvary jako obor, ve kterém samotné kouzelné schopnosti nehrají až takovou roli. Můžeme tedy víc předpokladu, že mnoho kouzelných nápojů dokážeme namíchat bez toho, aniž bychom použili jakoukoliv magii. Jde tedy jen o vkládání určitého množství surovin ve správné časy při správné teplotě do kotlíku. Jde daleko spíše o přesnost, načasování a vhodné využívání kouzelných surovin, než o nějaká kouzla jako taková. Můžeme tedy konstatovat, že je určitě velká pravděpodobnost, že by mudla mohl něco takového zvládnout. V tom všem mě utvrzuje i to, že kromě lektvarů v Bradavicích vyučují astronomii, která se vlastně nějak zvláštně liší od této vědy v mudlovském světě. Tudíž je jasné, že ne vše, co kouzelníci studují, je určené opravdu jenom čistě jim. Samozřejmě základním problémem je to, že mudlové se ke kouzelným rostlinám, dračí krvi nebo žiním z jednorožce asi dostanou jen těžko. Můžeme ale jednoduše říct, že pokud by někdo z nekouzelníků dostal do ruky kotlík, k dispozici veškeré suroviny a přesný popis přípravy, tak by rozhodně měl šanci namíchat nějaký ten lektvar. Třeba ten na léčení vředu, který byl hned prvním úkolem v hodinách lektvarů profesora Snape'a, tedy alespoň když Harry nastoupil do školy. V tu dobu sám Harry v podstatě ještě žádná kouzla neovládal a tak, jak už jsem zmínil, šlo jen o to v správném pořadí a správně zpracované naházet suroviny do kotlíku. Další otázkou ale je, jak složitý lektvar je možné namíchat bez kouzel. Trochu překážkou pro moje spekulace je to, že o málo kterém lektvaru máme takové podrobnosti, abychom věděli jeho kompletní recept a přípravu. Jména lektvarů a jejich schopnosti nám příběh sázal poměrně pravidelně. Mnoholičný lektvar změní vaši podobu na něčí, od koho získáte vlast či jiný kousek těla. Veritaserum, lektvar pravdy, po kterém prozradíte vše, i když jsou to vaše nejhlubší tajemství. Felix Felicis, lektvar štěstí, který z vašeho obyčejného dne udělá neobyčejný a možná jeden z nejlepších ve vašem životě. A mohl bych pokračovat ve vyjmenovávání. To, proč jsem tohle vše zmiňoval, bylo především proto, že nejsme úplně přesně schopni posoudit, jak složité je vytvořit který z lektvarů a co přesně k tomu potřebujeme. Ano, u některých z výše jmenovaných známe doby přípravy, část surovin, chuť lektvaru i jeho podobu. Podrobný a přesný popis jejich vaření se ale nedočteme. Můžeme tak jen odhadovat, kde je ta hranice jednoduchého míchání surovin od složitého postupu s potřebou znalostí čarovat. Ze zmiňovaných lektvarů by třeba mnoholičný lektvar teoreticky byl proveditelný i pro mudlu. V jeho případě známe i seznam surovin, i když nejspíše není kompletní. Denivky, pijavice, žabník, truskavec, nastrouhaná kůže z hřímala a rozemletý roh lidožravého dvojrožce. Některé suroviny se musí natrhat za úplňku a tak celková příprava může trvat něco okolo jednoho měsíce. Z popisu ale můžeme říct, že v podstatě nic nebrání tomu, abyste tento lektvar vytvořili bez kouzel jako takových. Ani dále v druhém díle není zmíněno, že by při přípravě Hermiona použila hůlku a tedy nějaká kouzla. U lektvarů jako Felix Felicis a Veritaserum už nám ale tyto podrobnosti chybí. A tak mám pochybnosti, zda jsou prostě tak snadno vytvořitelné. Víme, že jsou extrémně složité na přípravu a já se domnívám, že součástí jejich tvorby jsou i kouzla. Přeci jenom ale najdeme i lektvary, kde si můžeme být v uvozovkách jistí, že by je mudla nezvládnul. Při studiu Golpalotova třetího zákona, který říká, že protijed na kombinovaný jed musí být více než jen souhrn protijedů na každou z jednotlivých složek jedu, to byla věta, totiž zjistíme, že potřebujeme kouzlem odhalit obsah jedu, na který vytváříme protijed. K tomu Ernie Macmillan použil kouzlo Specialis Revelio. Nutno ale dodat, že nevíme, jestli je to teda spolehlivá metoda.
Každopádně můžou být i jiné okolnosti, které vám znemožňují připravit ten úplně správný lektvar bez toho, aniž byste použili svou hůlku. Pojďme si to tedy na závěr zrekapitulovat. Na rozdíl od kouzlení nalezenou hůlkou, by mudlové ve skutečnosti měli šanci vytvořit kouzelný lektvar za předpokladu, že by se dostali k surovinám, přesnému receptu a postupu. Je ale také jasné, že každý lektvar je jiný a je dost pravděpodobné, že k velké části těch složitějších je třeba využít nějaké kouzlo, které souvisí s jeho uvařením. Tento obor by tak mohl být vlastně vhodný i pro motáky, tedy děti kouzelníků bez kouzelných schopností. Ve světě čar a kouzel je jen málo povolání, které lze plnohodnotně vykonávat bez kouzel. Vytváření jednoduchých lektvarů a odvarů by však skutečně mohlo být tím, k čemu kouzla v kouzelnickém světě nepotřebujete. Jak už jsem ale říkal, tohle všechno je v podstatě jen moje teorie a jestli je pravdivá, je jenom na vás. Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil. Pokud ano, tak budu velmi rád, když tomuhle videu dáte like a případně odběr. Dneska jsme si hodně zaspekulovali, takže jestli je něco z toho nepravdivé, tak mě to mrzí. Pokud máte nějaký zdroj, který to třeba dokazuje, tak ho můžete poslat dolů do komentářů. Určitě se na to rád podívám a můžeme to prodiskutovat. Pokud máte jakýkoliv nápad na nějaké video, které byste na tomto kanále v budoucnu chtěli vidět, stejně tak to můžete napsat dolů do komentářů a já to třeba někdy v budoucnu zrealizuji. A já už se teď s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u další dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo v podstatě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.